Ale to ten druh už taky dělá. Ale jo, ty dožereš bez... No ne, kurva. To si trošku bys tam jde. Ale když jde na velký, bro. Tak to si tam nakádal. Bohu, tak to si to zaslouží, si to zaplatit. To fakt jo. Tady to tomu to zaplatí. Možná by si zasloužil i něco k pití. Jo, tady si zasloužil. On to rychle politěl. Prej, jak bude takhle? A prolej. Hele, aby jsme nepřišli pozdě. Pohodě mám co. Tak? A jako to pičo. A zabíjím tímhle. Worcester. Tady to je ty čili Worcester. Trošku to postoval, že to trošku. Já? Vidíte, vidíte, že mám to pití, já jsem zvedal. Probi nebreč, ty vole. Nechceš kapesníček na brečení. Jsi už někdy nejdu, tyma. Ty pravi, jaký je to v porovnání s tím? Ty vole, tam to je kečup, vole. Ty vole, pojď, rázi. Heci nic je pravo. Jo. Vrátíte. Promiň to dávák. Jardu, kurde. Dáváš mu tam ještě. Škripl.